Tak, dobrý den všem. Mé jméno je Zdeněk Kosour a jsem jeden z pořadatelů nebo z zástupců pořadatelů toho dnešního setkání kulatého stolu. Ještě než úplně začneme, tak pár technických poznámek. První věc je taková, že vlevo v chatu, respektive jestliže nevíte úplně, jak si na Jitsi ten chat otevřít, tak vy si najedete nebo kliknete na to svoje jméno, dole uvidíte vlastně lištičku, tak tam vlastně zprávy, to taky obdélníček jako komiksovej, tak když se na ně kliknete, tak pokud nevíte, takhle se dostanete do chatu a v tom chatu, který se vám objeví z největší pravděpodobností vlevo na obrazovce, tak najdete pár zajímavých a důležitých informací. První věc je ta, že kdybyste třeba se chtěli na něco zeptat, nebo jste neslyšeli a chtěli nějaký technický dotaz, tak se tam můžete obrátit na Štěpána, je tam na něho kontakt. Poprosím vás, vzhledem k tomu, že by se mohlo třeba obrátit více lidí, tak abyste využili buď WhatsApp nebo SMSku. Druhá věc, kdyby se, nedej bože, stalo to, že by nás tady bylo hodně a nějakým způsobem nás to vykoplo a nedalo se připojit zpátky, tak máme nachystaný záložní odkaz, na kterým bychom zbytek toho dnešního kulatého stolu dojeli. Ten záložní odkaz zase uvidíte vlevo v chatu. Je to zase na Jitsi. Tak tolik k těm úvodům, respektive k těm technickým informacím. A s tím, že já na začátek, ještě než úplně začneme, tak vás poprosím o jednu věc, a to je, jestli byste na chvilku si nemohli zapnout všichni kamery, protože bychom udělali takový krátký nebo rychlý takový fotku obrazovky prostě s těma malýma ikonama, která byla pak součástí nějakého mediálního výstupu. Takže já vás poprosím, kdo nemáte, tak abyste si připli kameru. A teď možná poprosím Štěpána nebo někoho od nás, aby nás i eventuálně vyblejsklo, bylo by to úplně super. Tak. Tak jo, skvělý. Tak díky moc, zároveň jste si mohli prohlídnout, kdo se dneska účastní. Teďka těch 37, u jednoho jsou dva posluchači, takže 38 lidí, kteří se toho dnešního kulatého stolu účastní. A jenom v krátkosti v rámci organizace nám je strašně líto, že jsme se vlastně nemohli setkat osobně. Měli jsme na to nachystaný krásný prostor v Café Prah v Brně, kde, což je kavárna, kde vlastně obsluhují handicapovaní a jsou to hrozně, hrozně šikovní lidi tam. Nicméně bohužel vzhledem k té pandemické situaci jsme se nakonec rozhodli, aby to bylo trošku, aby jsme riziko nějakým způsobem úplně eliminovali, tak to přesunout na online. Co se týká pořádání toho kulatého stolu číslo 2, protože už je druhý v pořadí, jaký byl ten první a jaký bude třeba třetí, tak to se rozvíte v tom mém krátkém výstupu, tak jsou sociální podniky Kolibřík, Etancel, paní místopředsedkyně poslanecké sněmovny Olga Richterová a paní senátorka Adéla Šípová. Tak tolik vlastně k tomu úvodu, k těm i technickým věcem. A děkuji moc, že jste se připojili všichni z vás. Vítám tady i paní rektorku Danuši Nerudovou z Mendlovky. Jestli Dana, což jsem pochopil pak krátkého prostřihu, tak bude pravděpodobně ano, perfektní. Takže dobrý den, vítáme i vás tady, paní rektorko. Děkujeme, že jste s námi. A můžeme se nějakým způsobem pustit do toho programu. Ten bude následující. Máme pro vás nachystaný vlastně s Kateřinou Broža, který za chvíličku předávám slovo, 3 prezentace. A jak to s nima bude vypadat, nebo respektive 3 prezentace a ještě jedna moje úvodní, aby jsme vlastně vůbec věděli, proč se to...
tenhle moment teda předávám slovo Kateřině. Zdeňku, my jsme tě většina lidí vůbec neslyšeli. Jo, a od jaké části, jestli si můžu poprosit? Tak posledních třeba 60 vteřin si myslím, že dobře, jsme jako na pětě koukali. Tak to je fajn. Tak jenom já jsem těch posledních 60 vteřin představoval Kateřinu Brože a ona to určitě udělá sama za sebe ještě líp, čímž jí teda předávám slovo. Takže Kateřina nám řekne, jak budou vypadat ty prezentace. Prima, děkuju. A ještě pardon, ještě zapomněl jsem na hrozně důležitou věc, ještě než ho předám Kateřině, tak já poprosím o úvodní slovo Olgu Richterovou a Adélu Šípovou v rámci toho kulatého stolu. Takže nevím, která z vás dvou chce začít, jestli Olga nebo Adéla. Tak já velice stručně začnu. Chci poděkovat Zdeňkovi za organizaci a vám všem za účast a za aktivní zapojení, protože to je to, o co jde. Já jsem tady dneska na náslech, o co jde, co je cílem, se dozvíme. Za mě je cílem slyšet upřímnou zpětnou vazbu, poctivé připomínky a pomoc tomu, aby až začnou klasická jednání na ministerstvu, v rámci vládní koalice a podobně, už byla co nejvíce sbíraná ta zpětná vazba z terénu a ten zákon o integračním sociálním podniku, který měly obě koalice v programu, tak mohl vzniknout skutečně na podkladě praktických zkušeností a praktické přínosnosti. Tolik za mě, přeju nám tedy moc fajn jednání a současně budu bedlivě poslouchat a nepředpokládám, že bych do toho vstupovala. Teď trošku řeknu něco já, jenom budu velmi stručná, protože je tady mnoho lidí a já už jsem se k tomu vyjadřovala při tom předchozím kulatém stole. Já moc vítám toto právní ukotvení, respektive hlubší ukotvení sociálních podniků, je to zapotřebí, byť už existují, tak já si myslím, že povede k systematičnějšímu využívání služeb těchto podniků a za mě i půjde o jakési větší prohloubení, respektive prohloubení humanizace podnikatelského prostředí, což si myslím, že je zapotřebí. Vítám i to, že se nově bavíme o integraci i jiných osob než těch, které mají ta zdravotní znevýhodnění, kde ten systém nějakým způsobem funguje a jsem moc ráda, že se budeme dneska bavit i o těch dalších skupinách. Takže moc děkuju za dobrou přípravu toho všeho Zdeňkovi Kosourovi a Auze a budu se těšit, že se to podaří prosadit. Tak díky moc za úvodní slova a teda Kateřině předávám. Jo, Zdeňku, vy jste svůj krátký vstup už jste proběhnul nebo ho chcete nechat jako na později? Můžeme to odstartovat i prezentace s ním. Dobře, tak začnete. Dobře, ok. Tak já si tady nazdílím obrazovku, jenom v krátkosti, abyste vlastně věděli, bude to teď asi o 4 minutách, jenom za mě, proč jsme se vlastně sešli, o co se vlastně jedná v rámci té iniciativy tvorby zákona o sociálním podnikání. Já vás poprosím o zpětnou vazbu, jestli vidíte teďka moji prezentaci, vidíte to? Ano. Super, děkuju. Paráda. Tak úplně v krátkosti to, o čem my se vlastně bavíme, je příprava zákona o integračním sociálním podnikání, což je zákon, který tady dlouhá léta chybí a může pomoct sociálním podnikům ve strašné spoustě věcí a zároveň může vlastně pomoci tomu, abychom se otevřeli, myslím nás, sociální podniky, dalším znevýhodněným skupinám zaměstnanců. O tom je vlastně teďka ten druhý kulatý stůl. A jak vůbec vypadá celá ta struktura, tak já tady sroluju do pracovního procesu. Celý ten systém vlastně jak funguje. Tak to, co máme za sebou, tak už je startovací kulatý stůl v Senátu. Ten už vlastně proběhl, kam jsme pozvali vybrané zástupce oborů a regionů sociálních podniků. My jsme jim rozeslali dotazníky, které se vlastně týkají toho jarního návrhu zákona o sociálním podnikání, který chceme upravovat. Tohle už proběhlo v Senátu. Zároveň je možnost, když budete chtít třeba vy, tak se připojit do WhatsAppové skupiny, kde sdílíme dotazy a komentáře tady k té iniciativě. Na cokoliv se budete chtít zeptat, zapojit, je to možné přes WhatsAppovou skupinu, přes můj telefon, vás tam milé rád připojím. To jsou dvě věci, které máme za sebou. A co nás ještě čeká?
Kulaté stoly číslo 2, to je ten dnešní, kde se chceme podívat na to, s jakými typy sociálně znevýhodněných zaměstnanců v tom, podle toho nového návrhu zákona o sociálním podnikání mohou nově sociální podniky spolupracovat. Budeme sdílet výzvy a příležitosti s jednotlivýma skupinama, protože doposud to bylo především o práci s handicapovanými a teď se to otevírá trošku dál. To nechám Kateřině na úvod těch prezentací. My pořádáme teda celkem 4 kulaté stoly, z nichž vlastně sbíráme informace a podklady od sociálních podniků, od organizací, které jsou nějakým způsobem do sociálního podnikání zainteresované. Tyhle ty podklady vlastně my sezbíráme během těch 4 kulatých stolů. Ten 4. ten bude v lednu, ten poslední. A i celý to vlastně zabalíme, to je bod číslo 4. A nachystáme vlastně tu podobu, tu úpravu té jarní verze zákona, jak by návrh zákona, jak by měla vypadat. Tuhle tu budeme následně vlastně sdílet jak se sociálními podniky a s organizacemi, to je ten bod číslo 5. Z toho vznikne nějaký konečný vlastně návrh. A tam samozřejmě v ten moment zapojujeme i Ministerstvo práce a sociálních věcí a partnery ve vládní koalice. Na ty my nezapomínáme a už průběžně v rámci třeba kulatého stolu 3, 4 i té dnešní dvojky už zveme i zástupce jiných vládních koaličních stran. Jakmile máme sezbírány veškeré podklady od odborné veřejnosti, od sociálních podniků, který tady jde především, tak a od ministerstva a našich koaličních partnerů, tak potom přichází bod číslo 6 a to je samozřejmě finální verze zákonu, která se bude předkládat. Takže tohle je takový krátký muster nebo vůbec pracovní proces. Můžete se zapojit v různých částí do toho. Pak, když byste měli dotaz, buď můžete rovnou teď a samozřejmě my potom z tohohle výstupu tak vám pošleme nějaký odkaz, kde budou veškeré prezentace, takže nepřijdete, když byste si chtěli ex post projít tady ten celý ten pracovní proces, tak o nic toho nepřijdete. Máte někdo nějaký dotaz k tomu pracovnímu procesu, jak to funguje? Tak, pokud ne, a to jsem hrozně rád, že jste tady dál, protože jak prezentuju, tak vás nevidím, tak jsem se bál, že to třeba říkám tady úplně do éteru, tak v tom případě já předávám slovo Kateřině. Ode mě jste se dozvěděli, proč tady jsme, a Kateřina vám řekne, proč tady ještě budeme. Teďka nějakou si zhruba hodinu v rámci prezentací. Já to ještě zarámuju z druhé strany. Dobrý den všem. Moje jméno je Kateřina Broža, jsem ředitelkou projektu sociálního podniku Etansel, kde zaměstnáváme hlavně lidi se zdravotním postižením. Tímhle způsobem vlastně jsme se dostali i se Zdeňkem dohromady, protože pracujeme s podobnou cílovou skupinou. Na druhou stranu zákon o integračním sociálním podniku není zaměřený pouze na lidi se zdravotním postižením, ale podporuje i jiný cílové skupiny. To jsou lidi po výkonu trestu, lidi, kteří se starají o nějakou osobu blízkou, lidi, kteří jsou při důchodovém věku, nebo obecně lidi, kteří dlouho nemohou najít práci. A z toho důvodu jsme dnes oslovili tři prezentující, kdy první z nich je Lidka Pilat z organizace Podané ruce, kdy tam figuruje jako sociální pracovník a psycholog, kdy společnost Podané ruce se zabývá prevencí a léčbou návykového chování, péčí o duševní zdraví, programu pro děti a především péčí a vytvářením programu pro lidi po výkonu trestu. Působí ve třech regionech nebo ve třech krajích České republiky a funguje tady víc než 30 let. Já teď paní Pilat nazdílím svoji obrazovku, kde uvidíte její prezentaci, kterou bude průběžně komentovat, kdy se budeme zaměřovat na to, abychom se dozvěděli něco o potřebách lidí právě vycházejících z vězení nebo po alternativním výkonu trestu. Tak. Já ještě možná, než Kateřino se do toho pustíme, tak vidím tady od Silvie, že byl nějaký dotaz, ještě jenom než jí předáme slovo, tak celý formát bude takový, že zhruba v 10 minutách nám prezentující představí a pak máme prostor pro dotazy, pro diskuze, kde vás poprosíme hned po prezentaci přesně, abyste udělali to, co teďka udělala Silvie z Mendelu, jste se přihlásili a Kateřina už vás nějakým způsobem vyvolá a dávám slovo. Poprosím teda Silvii.
Dobrý den, Silvie Formánková, Mendelova univerzita. Já jsem se chtěla jenom zeptat ještě na úvod Zdeňku. Já se omlouvám, já jsem ten tvůj začátek měla tady nějaký důležitý hovor, který jsem bohužel musela přijmout. Tak se omlouvám, jestli to tam zaznělo. Ale u té přípravy vlastně toho zákona, tak jestli se jedná jakoby vyloženě o zákon, který bude specializovaný na integrační sociální podniky, anebo obecně tedy zákon o sociálním podnikání, které vlastně, kde jsou i ty sociální podniky, které nejsou ty integrační, jo, které vlastně se nezabývají tím zaměstnáváním těch znevýhodněných skupin. Jestli vás přivím, že tento stůl kulatý je vložně zaměřený na ty integrační sociální podniky, tak jenom jako, abych věděla, kde jsme se zasměřovali. Určitě. Zákon, který se bude předkládat o integračním sociálním podnikání, a jak řekla správně Silva, tam v podstatě v té dnešní době ten způsob, který můžeme říct, nebo systémy jsou vlastně už tři, nebo díky tomu by byly tři. První je takový sociální podnikání obecný, což jsou vlastně ty dnešní principy sociálních podniků, kterých je zhruba 174 s 300 provozovnama. A pak máme vlastně chráněný pracovní trh, který má zhruba 3500 až 3800 podniků, který zaměstnávají taky handicapovaný v nějaké výši nad 50%. A teď tady vzniká vlastně nový zákon o integračním sociálním podnikání, který ta původní ambice byla samozřejmě taková přesně asi, ne asi, ale tak, jak o tom mluví Silva, jako o úplně jiné části, která by měla samozřejmě využít té struktury sociálních podniků a počítá se samozřejmě se zapojením primárně sociálních podniků, po případě podniků schráněného trhu práce. Ale samozřejmě je velmi dobrá otázka, kterou teďka my řešíme, je i tu provázanost v rámci té integrace. Že to, jak jsme měli vlastně v Senátu to první kolo, tak tam hodně padaly dotazy a připomínky od sociálních podniků, od my už dneska integraci děláme a podobně. Čili tohle jsou věci, na kterými myslíme. Samozřejmě integrace je pro nás tam v tomhletom stěžení a tolik asi ke mně, a jak znám Kateřinu a soudě podle jejího obočí a podobně, tak už se chystá to doplně, tak já ještě poprosím Kateřinu. Já jako bych vám na to ráda odpověděla, ale my to v tuhle chvíli nevíme, protože ta legislativa, která byla navržená v červnu, tak se vztahovala právě k tomu integračnímu sociálnímu podniku, který je vymezený tím, že vlastně jeho cílem je přesun lidí s handicapem, respektive se s nějakým sociálním znevýhodněním na otevřený trh práce. Ale nemusí to obecně nemusí být cíl toho sociálního podnikání. A my víme, že v tuhle chvíli nám jako obecně chybí ta základní střecha pro to, abychom dokázali pod tu jednu legislativu zahrnout vlastně všechny ty ambice těch sociálních podniků. Takže vlastně ta odpověď na tu vaši otázku jsou právě ty kulatý stoly. Takže pokud tohleto bude jeden z hlavních jako výstupů, tak se s ním určitě budeme jako snažit aktivně pracovat a promítnout ho tam, kam bude potřeba. Teď doufám, že jsem i moje obočí odpovědělo na to, co bylo potřeba, a můžeme začít s první skupinou, což jsou lidi po výkonu trestu. Můžem? Paní Formánko, tak řekněte, že jsem mimo, jo? Tak snad ne. A tím pádem já předám slovo Lidce Pilat a u sebe na monitoru pustím tu její prezentaci. Vydržte chviličku. Tak jo, děkuji. Moje představení bude taková kompilace poznatků dvou služeb. Jo, tohle, na co se budete dívat, jsou poznatky Rubikonu. Budu vycházet z jejich podkladů a budu to vlastně doplňovat poznatky nás, naší služby, která se zabývá lidmi, jak říkala Kateřina, kteří mají problémy s závislostí a dostávají se ve velkým, velmi často i do výkonu trestu. Cílová skupina nám je vlastně společná, z toho vyplývá. To znamená, že ve výkonu trestu nacházíme řadu lidí, kteří mají problémy se závislostí, a všichni oni jednoho dne půjdou ven. Takže to, na co přišli v Rubikonu, já tady jenom budu doplňovat. Dlouhodobě vězenská služba hovoří o tom,
že lidi, kteří se dostávají někdy i zpět do výkonu trestu, vlastně velmi často, byli neúspěšní na tom trhu práce. Buď dlouhodobě nemohli najít zaměstnání, nebo neměli legální zaměstnání, nebo ho ztratili a dlouho pak zase hledali. A je to pak velmi takový destabilizační faktor, který často bývá takovým spouštěčem pro návrat k páchání trestné činnosti a tím pádem i do výkonu trestu. Oblast práce, jak pro kteréhokoliv člověka, který se vrací z výkonu trestu, tak i my v rámci naší služby vnímáme jako velmi důležitý stabilizační prvek, který jim umožní, aby v tom prvním období po výkonu trestu vůbec se mohli nastartovat a začít pracovat dlouhodoběji na své integraci. Zároveň je to důležitý prvek k zamezení recidivě. Můžu popsat vlastně, jaké zkušenosti mají naši klienti, kteří se vrací ven z výkonu trestu. Jde o to, že já řekněme, pracuji v vazební věznici v Brně a první otázka, kterou mi někdy říkají lidi, kteří třeba selhávali v tom svém návratu, mají za sebou zkušenosti, že se jim nepodařilo se uchytit na svobodě a stabilizovat se, tak mluví o tom, že často jedním z důvodů bylo to, že nemohli najít práci, nemohli si ji udržet, překážel jim záznam trestním rejstříku a byli v tomhle neúspěšní. Samozřejmě je to velmi komplexní problém, ale je to jeden z důležitých momentů, který klienti mají, když přijdou opět do výkonu trestu a jedna jediná vidina jim je, chtěl bych po výkonu trestu pracovat normálně, začít žít nějaký normální život. Jak se snažíme reagovat na tyhle jejich potřeby? Jak v rámci organizace Rubicon, tak i naše služba se snažíme pracovat s těmito klienty ještě během výkonu trestu. V rámci individuálního a sociálního poradenství pracujeme na tom, aby jsme tyhle lidi připravili na tu realitu, do které se budou vracet. I když v dnešní dobu vnímáme, že se vězeňská služba hrozně moc snaží tyhle lidi zaměstnat, tak jenom to, že ten člověk bude ve výkonu trestu zaměstnaný, neznamená, že bude i připravený na to, co ho čeká, když vyjde ven. Takže my pracujeme tak, že s těmito lidmi udržujeme někdy i dlouhodobé poradenství ve věznicích, kam dojíždíme. Kvůli tomu vlastně dojíždíme i do věznic, které jsou hodně vzdálené v Jihomoravském kraji, protože je velmi důležitá ta kontinuita práce s klientem, který se bude vracet ven. A proč to děláme? Protože ty první dny, já bych to vlastně rozdělila na takhle, první dny, hodiny, dny a týdny jsou nejdůležitější pro to, co se, jakým způsobem a nakolik se tomu člověku podaří to zakotvení. V tomhle máme takové možnosti, že kromě toho, že jim poskytujeme sociální individuální poradenství a podporu v abstinenci, tak máme možnost jim poskytnout sociální materiální pomoc. A v rámci téhle sociální materiální pomoc těm klientům pomáháme, aby ty první dny, když se vrátí ven, než si najdou práci, než se zaměstnají, aby vůbec mohli přežít. Takže s touhle takovou účinnou pomoci počítáme, ale není nám vždy dostupná. Je to otázka toho financování našich služeb. Řekněme, organizace Rubicon má propracované programy, které jsou přímo zaměřené na to, na tu pracovní integraci, takže pracují na problematice pracovní postojů k práci, přípravě na nějaké možné zaměstnání a mají možnost samozřejmě je zaměstnat, ne všechny, ale ty, kteří projdou tím programem, tak mají pro nich taková tréninková místa, na kterých tyhle lidi mohou pracovat na tom, aby se mohli integrovat později na ten běžný trh práce. To, co tyhle lidi nesou sebou z výkonu trestu,
je nejenom to, čím prožili ve vězení a jaký život byl předtím, než se do toho vězení dostali, ale taky jejich připravenost na život, kterým budou legálně docházet, legálně přicházet k financím. Tahle zkušenost mnoha těmto klientům schází, takže pracuje se na pracovních postojích, na tom, aby tyhle lidi dokázali udržet si to zaměstnání, které si pak najdou třeba po tom tréninkovém místě. V rámci Rubikonu jich například zaměstnávají i v rámci své organizace na nějakých pracovních pozicích, na které se tyhle lidi mohou uchytit. My tuhle možnost nemáme, ale ještě před pár lety jsme jedné části našich klientů mohli nabídnout takové tréninkové místo v rámci organizací, vlastně byla to služba podaných rukou, jmenovala se Aikon, kde zejména lidi, kteří byli velmi, nechci říct poškození, ale měli za sebou mnohem vážnější problematiku, kterou si nosili, nejenom díky tomu, že byli ve vězení, ale díky dlouhodobému užívání drog, což jim bránilo v tom, aby se mohli plynule zaměstnat. Řada lidí mělo za sebou toxické psychózy, stavy, to jejich psychosociální fungování jim neumožňovalo, aby přišli na nějaké normální pracovní místo a začali každý den docházet do práce jako běžný občan. Takže takové pracovní dílně se mohly setkávat s pracovními terapeuty každý den, pracovat dle svých možností a tam se vlastně utvářel i jejich postoj k práci, přijetí autority. Velmi důležitý byly vlastně i ty vztahy s těmi pracovníky, kteří byli z jedné strany velmi důležitá psychosociální rehabilitace. A zároveň byly z toho částečně, jejich práce byla placená. Už několik let bohužel tohle není možný, takže našim klientům opravdu po výkonu trestu pomáháme, aby se uchytili v rámci běžného trhu práce tady v Brně s tím, že jim pomáháme tak, aby měli ostatní podmínky pro existenci, jakž tak jakoby připravený, aby věděli, že ty těžkosti, kterými budou procházet první měsíce, první týdny a měsíce, že to nebude takhle na pořád. Tohle je velmi důležitý prvek, s kterým v rámci toho poradenství pracujeme, protože bez té psychické podpory, kterou dostávají ze strany pracovníků, ta ocenění té jejich snahy a toho, že vydrží to období nouze, že to nebude takhle na pořád, že to je jenom to první období, než se stabilizujou, než si najdou nějakou práci, která bude výhodnější, než se zaměstnají třeba i na plný pracovní úvazek a budou pracovat legálně. Velká oblast dluhového poradenství do toho patří, takže je to taky jedna z překážek, s kterou pracujeme a snažíme se tyhle lidi motivovat k tomu, aby tuhle oblast aktivně začali řešit ještě ve výkonu trestu a pak s nimi pracujeme na tom, i když vyjdou ven. Děkuju. Já to teď jenom v rychlosti shrnu, abychom se k tomu propracovali, vlastně tomu, co jste řekla. Já jsem si dělala poznámky v průběhu té vaší prezentace, přičemž jako nejdůležitější oblast mi z toho vyplývá, že je nutná podpora vlastně už v průběhu výkonu trestu, aj, že vlastně ta navázanost jak na tu sociální službu, tak vlastně i na tu konkrétní činnost, kterou mohou vykonávat už ve věznici, je velmi důležitá. Požádám vás ostatní účastníky o otázky, případně já tady mám tady dvě, které mě velmi zajímají a nechám se je nakonec, abych dala prostor ostatním.
Vím, že senátorka Adéla Šipová se hlásila. Tak dobrý den, já jsem hrozně ráda za tu diskuzi ohledně tohle, protože doufám, že mě slyšíte. Já jsem měla včera problém s dětmi, slyšíte mě? Dobře. Ano. Tak já bych se k tomu jenom krátce jenom vyjádřila. Já mám teda zkušenosti, protože jsem advokátka a trestní právo je moje specializace a zabývala jsem se obhajobou ex offo, tak jenom bych se chtěla jenom jednu věc, která mě vždy velice trápila a byla ta situace, kdy prostě strašně špatně spolupracujeme s odsouzenými nebo respektive těmi mladými lidmi, kteří prostě se z nějakého důvodu dostanou do výkonu trestu, velmi často pocházejí ze špatné rodinné situace. A pak, když jsou vlastně už propuštěny na svobodu, tak samozřejmě se potýkají s těmi problémy na trhu práce. Dost často se nemají vlastně v rámci rodiny kam vrátit. Dost často chodí dělat brigády na, jako nelegální, což jim teda jako samozřejmě dost často se stává i to, že jsou víceméně i zneužiti v tom smyslu, že když děláte něco na černo, tak potom dost často ani nedostanete zaplaceno. Je to velmi obtížné. A potom jsou velmi zadlužení. A já vidím opravdu velký přínos v tomto návrhu, protože si myslím, že je zapotřebí zejména ty mladé lidi, u kterých si myslím, že může být nějaká šance na tu resocializaci, jim pomáhat řešit to obrovské množství problémů, které mají. Protože potom už vlastně jako ztrácejí velice rychle šanci se do toho vrátit. Já jako velký problém, já jsem kladenská a my tam máme vinařickou věznici, tam dost často mohou vězni v průběhu výkonu trestu si doplňovat vzdělání, respektive něčím se vyučit. A já bych se chtěla zeptat, jestli můžeme nějak uvažovat o tom, jakým způsobem by mohly už ty sociální podniky, nebo ono už se tak děje, ale jestli je možné nějakým způsobem to zintenzivnit, tu spolupráci s vězeňskou službou v tom, aby ti nově vyučení nebo ti vězni se vraceli více na pracovní trh, zejména řemeslníků je málo, já nemůžu najít řemeslníka na běžné práce a říkám si, kolik lidí prostě by tady v tomto ohledu mohlo být k dispozici a není. Takže já tohle to moc vítám a vlastně to není žádný dotaz, já to chci jenom podpořit. Jestli můžu na to zareagovat, já vám děkuji za tyhle vaše slova, protože právě tyhle mladí dospělí, o kterých jste vy teďka mluvila, je jsem zařadila do takzvané druhé podskupiny našich klientů. Teďka mluvím o klientech naší služby, znamená pracující s závislostmi, protože u nich nacházíme kumulaci obrovských problému. Od toho, že vyrůstali někdy v dětských domovech, pokračovali v pasťácích, pokračovali ve výkonu trestu a nemají vlastně ani vybudované pozitivní vztahy. Nikdo se jim vlastně dlouhodobě nevěnoval. A právě tyhle dílny, neboli taková pracoviště, o kterým jsem taky teď před chvíli mluvila, jsme někdy používali právě pro tyhle mladí lidi, protože měli možnost utvářet nějaké pozitivní vztahy s ostatními lidmi, s terapeutem, který jim dokázal říct, že je dobrý, že má šanci se někde uchytit a že by bylo důležité, aby se šel dál vzdělávat. A pak právě propracované tyhle naše programy následné péče slouží k tomu, aby tyhle lidi měli, aby si utvořili ty podmínky, aby se tomuhle mohli věnovat, aby se mohli jít vzdělávat. Znamená, my nesloužíme jenom tomu, aby tyhle lidi venku přežili, ale cílem nám je, aby tyhle lidi venku žili. Jo? A takže takhle, jenom děkuji. Pan Dvořáček se hlásil. Ano, dobrý den, nevím, jestli mě slyšíte teďka. Slyšme. Jo, super, já tady trochu bojuju s technikou. Já vás zdravím, já jsem Honza Dvořáček za diecézní charitu, reprezentuji tady Celsus, konkrétně projekt Na cestě k zaměstnání. Abych měl takový dotaz, občas se nám stává, že máme klienty z řad lidí také po výkonu trestu, a vlastně naše služba jim byla nějakým způsobem třeba doporučena, aby ji využili
aby třeba využili dluhového poradenství nebo nějakého poradenství, co se týká zaměstnání. V malém procentu se stává, že nějakým způsobem ti zájemci, nechci říct, že nejsou motivovaní, ale tak nějak jim to bylo řečeno, že by toho jako měli využít. Tak se chci tak jako obecně zeptat, jakým způsobem pracujete jako s jejich motivovaností, nebo jak je motivujete do toho třeba ten svůj život jako trochu pozměnit, tak, aby nějakým způsobem, jo, prostě si hledali třeba to zaměstnání a tak. To mě tak jako zajímá. No. Děkuju. Ráda vám zodpovím. Takže vlastně naše 90% naší činnosti ve výkonu trestu a po výstupu je práce s motivací. Samozřejmě základ je motivace k změně životního stylu. To se nemůže odehrát jenom na základě nějakých pár rozhovorů. Ta motivace je taky kolísavá. Ve vězení se jim někdy zdá, že to, co jich venku čeká, i když mají obavy, ale zdá se jim, že to zvládnou. Občas podceňují určitá rizika. Ale rozhodně jsou-li to osoby, které prochází programem následné péče, který všem těmto klientům nabízíme po výkonu trestu, tak se s nimi pracuje cíleně skutečně na tom, aby postupně měnili svůj životní styl. Pracujeme, my jsme teda abstinenčně zaměřená služba, znamená, pracujeme s tím, aby zároveň aby abstinovali od užívání drog nebo alkoholu, protože to je taky jeden ze stabilizačních prvků. Ono se to vlastně prolíná. Práce, bydlení, řešení dluhu a prevence abstinence. Jedno na druhý působí. Když se jedno začne sesypávat, tak je někdy šance, že se začne sesypávat i to ostatní. Máme zatím takové zkušenosti, že lidi mají, že ne všem se tohle podaří a ne všichni lidi jsou ochotní nebo nejsou připraveni, nemají, ještě jim scházejí ty zkušenosti, na které musí přijít, aby začali nejenom mluvit o změnách, ale taky, aby začali dělat ty první kroky. A je to opravdu postupný. Málo kdo jde do toho tak, že se mu všechno daří. Jo? Je to někdy velmi, já tomu říkám, filigranská práce, kdy se ten člověk první měsíce po návratu z vězení vůbec setkává s tou novou realitou a snaží se třeba žít tak, aby nepáchal trestnou činnost, aby zvládl abstinovat, aby našel nějaké nové lidi, s kterými bude sdílet čas, aby se někde uchytil, aby nezůstal dlouho, řekněme, jenom na noclehárně nebo na azylovém domě. A tohle nám se daří jakoby dosáhnout toho, že ty změny nastanou, ale neříkáme, že u všech. A je to opravdu velmi komplexní práce. Proto právě říkám, že pro mladý lidi, tak jsou to, řekněme, takový nějaký tréninkový místa, kde by se jim věnovalo i jakoby v rámci té pracovní terapie velmi, velmi důležitý. Jo? Z druhé strany pak máme klienty, kteří mají za sebou opakované výkony trestu, kteří ve svých 40 letech strávili 20 let ve vězení a začínají nový život, takže tyhle lidi mají taky řadu překážek před tím, než se jim to začne dařit. Jo? Ale děláme, práce s motivací je základ naší práce. Prima, děkuju. Ještě jsou tu dva dotazy od pana Gotharda a nevím, jestli paní Furmánková visí už z minula, nebo jestli máte ještě jeden dotaz, tak ještě dáme prostor dvěma otázkám a pak půjdeme k další cílové skupině. Pardon, já vysím, takže už jsem se obrátil. Výborně, tak pan Gotthard, prosím. Dobrý den, Aleš Gotthard, Agapo. Teď nevím, jestli je mě nějak srozumitelně slyšet, doufám, že jo. Je. Výborně. Brněnská nezisková organizace, snažíme se podporovat lidi při hledání pracovního uplatnění, lidi s nějakým znevýhodněním, ať už sociálním nebo zdravotním.
Já mám takovou otázku možná na pomezí s nějakým podnětem. Jestli si myslíte, že by mělo smysl vytvářet nějaké pobídky pro vytváření pracovních míst s ubytováním? Protože z naší zkušenosti jako je to takový, že když lidi vyjdou z výkonu trestu, tak najednou je toho moc. Jo, pracovní uplatnění je jedna věc, samozřejmě důležitá, ale do toho mají ještě hledat to ubytování, jak jste na to narážela, aby nezůstávali na ubytovnách, na sluhárnách a podobně. Tak jestli neuvažovat i tímhletím směrem. Rozhodně, kdyby byly ty možnosti něco takového mít, tak určitě by to mělo svůj význam. Jo? Alespoň takhle na první pohled. Samozřejmě mělo by to být s nějakým sociálním programem, kdyby to nemělo být, nebo takhle teďka tenhle moment, když o tom přemýšlím, kdyby taková možnost byla, tak by to byl takový jakoby doléčovák, akorát doléčování po výkonu stresu, jo? Znamená s nějakým terapeutickým programem cíleným na tu reintegraci, na tu psychosociální rehabilitaci. Jo? Já nejčastěji používám ten pojem rehabilitace, protože si myslím, že po výkonu stresu je důležitá rehabilitace. Takže rozhodně ano. A možná, jestli můžu navázat ještě druhou věc, jestli nebudu moc zdržovat. Napadá mě ještě otázka recidivy. Ono to možná trochu souvisí vlastně s tím, na co se ptal pan Dvořáček, jak už jste říkala. Jestli je nějaký problém v tom, že ti lidé, kteří vlastně stráví 20 let ve výkonu a potom po několika trestech vlastně opouští, jestli tam je ta motivace těžší, anebo to vidíte tak na stejno? Já bych na základě svých 15 letých zkušeností s touhle cílovou skupinou řekla, že nemusí být to, že člověk byl opakovaně ve výkonu trestu, tak velkou překážkou, že by tenhle člověk neměl motivaci. Oni mají akorát mnohem těžší pozici v mnoho ohledech, jo? V tom, že za tu dobu, co odchází opakovaně do vězení, tak se jim sesypává rodinný vazby, nemají nikoho, nemají ze sebe dobrý pocit. Myslím, že to je opravdu na té psychické úrovni jejich sebepojetí, znamená, nakolik si věří, že by vůbec mohli zakotvit. Ale je to jeden z první otázky nebo prvního přání, které tyhle lidi říkají, když osloví naši službu. Chci žít normální život, jo? A když se jich ptáte, co je ten normální život, tak je to, já bych chtěl jednoho dne mít rodinu, chtěl bych chodit do práce, chtěl bych mít nějaký klidnější, nějaké dobré zázemí a žít svůj život. Jo? Tuhle potřebu mají, ale tady je hrozně důležitá ta práce s tím člověkem ve výkonu trestu. A čím déle v téhle oblasti pracujeme, tak se ukazuje, že to je velmi, velmi komplexní a že to vyžaduje dlouhodobé cílené poradenství, který bude pracovat nejenom na tom, aby byl informovaný, co ho venku všechno čeká, a jak bude řešit dluhy, a jak si najde práci, a jak mu s tím pomůžeme. Ale že to je opravdu psychologická péče, psychická podpora, práce s jejich psychikou, aby přijali ten svůj život a chtěli o něj bojovat. Jo, takže rozhodně máme daleko víc klientů, kteří mají za sebou právě tyhle dlouhodobé návraty, opakované návraty do vězení. Děkuji. Máte ještě někdo nějaký konkrétní dotazy na paní Pilát? Já bych měla jeden a to je, jaký tréninkový místa nejčastěji vlastně Rubikon nebo i Podané ruce vytváří pro lidi po výkonu trestu? Jste stišená, paní Pilát? Tréninkový místa Rubikon pracovali u nich v jejich organizaci. Jo? Takže poté, co se zacvičili, tak jim umožnili, aby se zaměstnávali, řekněme, v jejich,
nechci říct firmě, ale v jejich společnosti na nějakých pracovních pozicích, které jim umožňovalo jejich vzdělání a jejich možnosti práce. Já podrobnosti o tom, co všechno dělal Rubikon, nemám. Jo? Velice ráda bych je tady teďka takhle odprezentovala, ale měla jsem klienty, kteří třeba měli nějaký tréninkový místa v nějakých dílnách, při nějakých firmách a možná to řeknu takhle, jakoby, jako třeba jeden z problémů, který pak může nastat. Byl to jeden klient, který konečně začal fungovat, měl opakované výkony trestu, prošel takovým poradenstvím ještě ve věznici a šel na tréninkové místo, znamená pracoval nějaké dílně, byla to nějaká manuální činnost, ale on tam byl velice spokojený. A tohle ale trvalo jenom 3 měsíce. Nevím, z jakých důvodů to pak bylo nějak ukončený. Možná on tohle, možná vycházím jenom z toho, co ten člověk povídal. V každém případě ze dne na den ta práce skončila a on se našel vlastně takovém vakumu, že první, co ho napadlo, bylo, že teda odejde, protože to bylo v jiném městě, než kde žil, tak se vrátil do svého místa bydliště, kde navštívil rodinu, kde se pohádal a během 2 týdnů se opravdu vrátil k páchání trestné činnosti. Vrátil se vlastně k užívání drog a páchání trestné činnosti. A tady vlastně jsem tohle chtěla jakoby příklad říct, že je velmi důležitá ta kontinuita a stabilita pak této práce. Znamená práce s tím člověkem na nějakém tréninkovém místě, tak aby taky věděl, že to bude mít nějaké omezenou dobu a že po té omezené době ale bude pokračovat na nějaké práci. Že i v té omezené době vlastně pracuje na tom hledání toho adekvátního zaměstnání pro sebe. Jo. Tady to možná byla souhra nějakých okolností, opravdu říkám, že je to už pár let, jo, asi dobrých 5-6 let dozadu, jsem si dneska ráno na tohle klienta vzpomněla. Říkám si, že pak hrozně důležitá ta kontinuita, protože ty pocity nejistoty, to, že se jim začíná ztrácet to trochu té stability, ke které přišly, se u těchto klientů velmi rychle hroutí, když narazí na takovouhle překážku. Když jenom vycítí, že by mohli o tohle přijít. Jo? A je to spouštěč. Jo? Takže takhle. Díky. Tohle je hrozně důležité, co jste teď zmínila. Já bych poprosila další prezentující, aby se připravila. Je to paní Ruth Kolínská. Ruth Kolínská je prezidentkou sítě pro rodinu. Síť pro rodinu sdružuje mateřský centra, hledá možnosti jejich dalšího rozvoje a za svoji práci získala mezinárodní ocenění Žena Evropy 2003 a ocenění sociálně prospěšná podnikatelka 2005. A já ji teď poprosím, aby s náma sdílela svoji prezentaci. Pokud by to bylo problematický, tak Zdeněk mě ve zprávě upozorňoval, že na většinu z vás šla do e-mailu nebo do vašich e-mailů šly všechny prezentace, které dnes budou promítané. Tak pokud byste měli problém jako předtím, když jsem sdílela obrazovku já, tak si prosím otevřete u sebe, abyste nepřišli o žádné důležité informace. A teď předám slovo Ruth. Paní Kolínská, jestli mluvíte, tak je potřeba se od... Tak, super. Tak, já vás zdravím, já se strašně omlouvám za svoji neobratnost. Pokusila jsem se sdílet a nějak mi tam ta prezentace neleze. Ještě jednou se to pokusím učinit. Případně já vám s tím pomůžu. A když tak vás... No, teď se mi tam prostě neobjevuje, ať jsem na ní klikla aktuálně dle instrukcí na začátku. A už ne, teď pozor, teď to vypadá, že to tam... No,
Ne, není to tam. To je u mě. Pokud to vidíte, to je u mě, tak pokud to vidíte, tak když mi řeknete, abych šla dál, tak já pootočím. Dobře. Tak já teď ji teda nevidím, tu prezentaci, se přiznám. Aha. Tak nevím, my ji vidíme. Vidíte ji, jo. Děkuju, já to nejsem schopná už kontrolovat. Tak já se musím asi dát víc. Už ji taky vidím. Tak, já se moc omlouvám za tyto zmatky, ale tady v tom systému jsem poprvé dneska, takže ku podivu, protože toho online prostředí teda mám teď až přehršel, vyzkoušeno, jako asi ostatně všichni ostatní. Možná na začátek bych ráda teda představila, co síť pro rodinu dělá, protože v podstatě to s tím souvisí celý ten proces. Proč tady jsem? Trošku jsem na začátku v té diskuzi měla obavy, že tady nejsem na správném místě, ale pak to paní Broža uvedla na pravou míru, takže si myslím, že tady správně jsem. Síť pro rodinu už 5 let vlastně, my jsme organizace, která příští rok oslaví 20 let, ale 5 let máme nové poslání, posilujeme hodnotu rodiny ve společnosti, v centru a myslím tím mateřském centru a ve firmě nebo na trhu práce. A k tomu jsme došli po poměrně dlouhém procesu, kdy síť pro rodinu, můžete ještě tak dát ten další slajdík, kdy síť pro rodinu tehdy mateřských center zjistila, že vlastně pracuje nejenom s mateřskými centry, ale snaží se i prosazovat legislativu, která by byla přátelská rodině, pracuje s odborníkem a dělá kampaně pro širokou veřejnost a zároveň díky evropským projektům pracuje i na posilování hodnoty rodiny ve firmě nebo na trhu práce. Možná poprosím ještě zase o další slajdík. A tady jsem se snažila zároveň svoji cestu k sociálnímu podnikání i cestu sítě pro rodinu k sociálnímu podnikání ve stručnosti naznačit. To první mateřské centrum u nás vzniklo v roce 92 a postupně přibývala další a další centra. Dneska v síti pro rodinu jich sdružujeme téměř 300, ale těch center je daleko více. A možná ten název mateřské centrum evokuje, že jsou to centra zejména pro matky s malými dětmi. Není tomu tak. Mateřské centrum je takový terminus technicus a zahrnuje rodinu, já s oblibou říkám, od početí k smrti. A je to takové bezpečné komunitní místo, kde se ty rodiny mohou scházet. A dlouho jsme pracovali na kolenou, ještě zpátky, prosím, na kolenou a pak jsme se rozhodli v roce 2002 teda založit síť mateřských center tehdy. A k tomu sociálnímu podnikání jsem se já dostala úplně náhodně tím, že jsem byla vybrána a oceněna Švábovou švýcarskou nadací jako sociální inovátorka roku. A tam vlastně to sociální inovace spočívá v tom, v parafrázi toho myslím, že je to čínské přísloví, že se nemá dávat hladovému najíst, ale naučit ho chytat ryby. A tam jsem se seznámila s myšlenkou sociálního podnikání a to opravdu toho širokého pojetí sociálního podnikání a to bych ráda, kdybych se podařilo vlastně vytvořit legislativu, která začíná tím širokým pojetím a pak ty dílčí kroky pro skupiny, které nějakým způsobem potřebují podporu na trhu práce. Teď bych poprosila ten další slajdík.
Když tedy se bavíme o cílové skupině, za kterou jsem sem byla pozvána, tak jsou to rodiče, a já říkám rodiče, protože občas se nějaký otec ocitne ve stejné situaci jako matka, ale jsou to samozřejmě obzvláště v českém prostředí, zejména matky po rodičovské dovolené. A také podobné starosti mají osoby pečující o osobu blízkou. A my jsme vlastně začali i z tohoto důvodu pracovat s firmami a díky teda evropským projektům jsme vypracovali prorodinný audit, který stále firmám nabízíme, a ten audit také zahrnuje právě zaměstnávání těch, kteří to nemají snadné být zaměstnáni. A co se týká té cílové skupiny matek nebo rodičů, tam je v podstatě největší potřeba flexibilních forem práce. A flexibilní formy práce, když bychom to vzali obecně, tak flexibilní formy práce může nabízet téměř každá firma, akorát to moc nedělají, protože k tomu také nejsou žádné legislativní podmínky, aby ty firmy byly motivovány takto ty flexibilní formy práce nabízet. Takže dalo by se říct, že cílová skupina matek nebo rodičů po rodičovské dovolené v podstatě by nemusela spadat pod sociální podnikání, nicméně já se přimlouvám, aby nějakým způsobem ta skupina ošetřena byla, ale v rámci toho širokého pojetí zákona o sociálním podnikání. Poprosila bych další slajdík. A to je to, na co narážím, protože sociální podnikání by nemělo být jenom o tom zaměstnávání nebo podmínek pro zaměstnávání osob s nějakým handicapem, a ten handicap může být i to mateřství nebo rodičovství. Ale cílová skupina by měly být i neziskové organizace jako takové. Já sama tady podporuju samozřejmě mateřská centra, protože sociální podnikání by mělo být i nástrojem udržitelnosti neziskových organizací. A v poslední době to cítím jako čím dál tím větší potřebu, protože o neziskových organizacích se velmi často hovoří velmi pejorativně. Ostatně i hlava státu řekla, že neziskové organizace jsou pijavice. A ta příležitost sociálně podnikat ve prospěch činnosti těch organizací, aby vůbec mohli naplňovat své poslání, to by byla skvělý nástroj. A přesuneme se k tomu dalšímu trošku provokativnímu slajdíku, že by bylo fajn, kdybychom nehledali české cesty, které často bývají buď velmi specificky upraveny nebo okleštěny, ale bylo by fajn najít opravdu konečně nebo sestavit konečně řádný zákon o sociálním podnikání. A tím končím tím posledním slajdem, který následuje. To je to, co my bychom byli hrozně rádi, aby vzniknul zákon o sociálním podnikání, který bude zahrnovat tu ucelenou škálu možností v té plné šíři definice sociálního podnikání. A tak bych, můj vstup a prosba tady do toho pléna, abychom skutečně tím, že bychom začali stavět dílčí elementy, v podstatě nezabili to, že by měl vzniknout nějaký ucelený zákon o sociálním podnikání. To je za mě takhle všechno do úvodu. Děkuji moc, paní Koňská.
Máte, já bych to zarámovala, kdy za mě z té prezentace, respektive z těch informací, které jsme dostali, tak vysvítá to, co zmiňovala na začátku paní Formánková, respektive krz dotaz jsme se k tomu dostávali. A to je to širší pojetí toho zákona o sociálním podnikání. To je jedna věc, která zazněla velmi, velmi zřetelně. Pak jsem tam vnímala vlastně druhou cílovou skupinu, kromě matek a priori, respektive rodičů, kteří pečují o malé dítě v rámci rodičovské dovolené, tak tam jsou další cílovou skupinou osoby pečující osobu blízkou, ať je to dítě, který je starší těch 3 let, případně i starší člověk nebo dítě s handicapem. A jako poslední mám v poznámkách, že podnikání má být nástrojem pro další rozvoj toho neziskového sektoru, což je něco, co zaznívalo vlastně i na tom prvním kulatém stole. Poprosím o otázky na paní Kolínskou. Paní Kolínská. Dobrý den, nevím, jestli se slyšíme, vidíme, ale měli bychom. Já moc děkuji za hezkou prezentaci, která mě hodně oslovila. Přišlo mi, že vlastně otevírá další jakoby rámec toho, jakým způsobem měnit například návyky právě firem v tom zaměstnávání obecně, jako v celé společnosti. Vy jste zmínila, že pro vás je jeden z klíčů právě ty flexibilní úvazky a podobně. Chtěla bych se zeptat, jestli už v rámci České republiky máte nějaké pilotní projekty nebo případy, kdyby třeba firmy, organizace, společnosti takto přistupovaly k čerstvým rodičům na rodičovské nebo porodičovské a ty flexibilní úvazky plánovaně nabízeli, jestli máte nějaké už jako dobré příklady, dobré praxe. Děkuju za dotaz. Já jsem vlastně přeskočila takovou zásadní věc, která tam měla to své logo, a sice ten víc vysvětlit ten audit Společnost přátelská rodině, protože my ten audit v té docela bych řekla přísné podobě děláme už teď 5 let. Předtím byl takový měkčí, protože i ty podmínky byly, ty příklady dobré praxe, těch bylo málo. Teď už jich je daleko víc. Ty shodou okolností teď realizujeme projekt a ve čtvrtek budeme mít sympozion, na který vás můžu klidně pozvat, možná dám do chatu ještě odkaz, protože nakonec se nám podařilo, že bude takovou hybridní formou udělaný, vypadalo to, že nebude moc být vůbec, který je z projektu, který se zkráceně jmenuje Porod, protože porod mění trošku život, zejména žen, ale často i těch otců. A je to podpora rodičů jako nástroj konkurence nebo konkurenční nástroj pro firmy. A těch firm, které jsou takovými, řekl bych, pionýrkami v této problematice je poměrně dost často jsou to firmy nadnárodní, ale buďme rádi za to, že ty příklady jdou zvenku a uplatňují se i u nás. A jediné ty flexibilní formy práce, kterých je spoustu, těch možností je opravdu hodně. A my se snažíme, aby vlastně tady v tomto projektu, aby firmy dokázaly už s tou těhotnou ženou, aby to nebrali jako příkoří, že jim někdo otěhotní, ale naopak jako skvělou příležitost jednak pro budoucnost této země, druhak pro výchovu dobrého plátce daní do budoucna, tak aby se s nimi dokázali domluvit na tom postupu. A jak říkám, těch firm je hodně a máme třeba teď úžasný příklad nejenom firm z business sféry, ale i například statutární město Most má úžasně propracované podmínky pro tyhle ty případy a dokonce u nich se to týkalo i jednoho muže, a sice z toho důvodu, že muž měl nižší plat než žena, což bývá právě ten důvod, že víc ženy chodí, zůstávají na rodičovské než otcové. Tak jestli to takto stačí, dám do chatu pozvánku na ten sympozion, možná vás to bude zajímat víc ještě.
Prima, děkuji moc za odpověď. A další na řadě je paní Silvie Formánková s otázkou. Tak já předem děkuji, vy jste mě zodpověděla první dotaz, co jsem měla ohledně toho, jestli se to týká jakoby nejenom soukromého sektoru, ale právě třeba i veřejných institucí, veřejné správy a podobně, tak jak jste uvedla teď ten poslední příklad, takže už i tam se to dostává, což je super. A já jsem teda měla druhý dotaz spojený s tím, jakým způsobem byste mohli argumentovat, nebo jakým způsobem vysvětlit těm firmám, že může být výhodné právě zaměstnávat třeba ženy po rodičovské nebo které právě nastupují teď. A je to samozřejmě z té pozice toho zaměstnavatele velice těžké, když vidí, že žena třeba byla se dvěma dětmi, některé dokonce se třemi dětmi u sobě doma, to znamená třeba strávili 9 let mimo praxi. A jakým způsobem by se ale dalo argumentovat, že naopak může být výhodou právě zaměstnat ženu, která nebo muže, to je jedno, ať to genderově nějak nevyhraňují, kteří mají tady děti a potřebují třeba nějaký částečný úvazek, ne právě být třeba full time někde, ale ty výhody, jako by to zdůraznění těch výhod, co to může obnášet, protože nějaké tam si myslím, že jsou asi. Tak jenom váš názor na to. Tak samozřejmě záleží na tom, jestli je to, žena se vrací na to své místo, anebo jestli je to, jestli se uchází o nové místo. Tam ten, v rámci tohohle projektu právě pracujeme na tom managementu mateřské a rodičovské dovolené a tam každá firma, která se dohodne s tou ženou, že pokud jí to teda možnosti dovolí, ona se taky může stát lecos. Vždycky víte, že narození dítěte přináší lec, které i změny v přemýšlení a podobně, ale pokud se chce vrátit, tak v podstatě zůstává v kontaktu s tou firmou, to je důležité. A ta firma má jistotu, že nebude muset dělat nové výběrové řízení, nově zacvičovat nového člověka a to jí vyjde podstatně levněji, než když by musela přijímat nového člověka. A zároveň žena, která se vrátí do zaměstnání, tak bývá zaprvé vyzbrojena novými dovednostmi, které by na tom v pracovním trhu nebo v tom svém zaměstnání asi většinou nezískala, to je management malého podniku. To tak prostě rodina je. A druhak je loajální a snaží se vlastně svoji práci odevzdávat co nejrychleji a dobře, aby mohla potom zase se věnovat rodině. Takže tam tyhle ty výhody vidíme jako úplně nejzásadnější výhody, že ta firma ani finančně potom nemusí tratit. Co se týká toho přijímání nových nebo do nového zaměstnání, tam samozřejmě sehrává roli to, jak ta žena dokáže své schopnosti a dovednosti při výběrovém řízení prezentovat. A zároveň si myslím, že i ta firma, která nově tu ženu přijímá, musí vědět, že přijímá člověka, který bude rád, že je zaměstnaný a že když bude mít podmínky, které jí umožní slaďovat práci a rodinu, tak pak jak jsem říkala, bude loajální a bude, řekla bych, výkonnější, než ti, co tu rodinu nemají, protože je za stolik nemotivuje tak poctivě pracovat. Teď jsem to řekla možná nehezky vůči některým, ale je to i o tom, že pokud jste na tom pracovišti, tak velmi často strávíte hodně času i diskuzemi s těmi ostatními, které jsou mimo pracovní poměr.
Super, já hrozně moc děkuji za odpověď. My totiž toto téma docela často diskutujeme i se studenty u nás na přednáškách v rámci jedné přednášky, kterou mám. A protože jsem se momentálně dostala právě nově jakoby do té situace, že jsem s 8měsíční dcerkou, ale od tohohle vlastně od listopadu jsem zpátky na 0,3 úvazek, tak právě ta kombinace toho, jakoby ten work-life balance je hrozně důležitý a u nás na univerzitě to teda musím říct super v tomhle. Já nemám problém dcerku vzít i na poradu, zaplať pánbu je hodná, na přednášky samozřejmě neberu, tam si zajistím hlídání, ale prostě máme to, řekněme, v tomto asi jednodušší a ta podpora je tam lepší. Nicméně, prostě myslím si, že opravdu ty maminky, tatínci, kteříkoliv jsou na té rodičovské, anebo posléze i potom, tak právě, jak jste říkala, i ta motivace a i to, že nejste pořád jenom jakoby hlavou toho dítěte, přestože ji nade vše miluji, tak jsem ráda, že se občas prostě člověk dostane do jiného prostředí a jednak se neustále jako utužuje tady v tomto. A myslím si, že právě ta loyalita, jak jste o ní mluvila, tak je tam potom hrozně důležitým faktorem pro tu firmu, že si vlastně máte jednak nějaký závazek vůči dítěti, vůči rodině, potřebujete třeba přinést i nějaké peníze a nechcete přijít o to zaměstnání, takže budete se snažit jakoby si ho uchovat déle a tak dál. Takže to, co všechno tady zaznělo, tak já se naprosto ztotožňuji, já jsem moc ráda, že to zaznělo i z vaší strany. Děkuji. No a já myslím, že u vás na univerzitě máte i dětský koutek, jestli si to správně pamatuju, byli jsme trošku v pozadí jeho vzniku, je to tak? Je to úplně dětský koutek, je to jako by máme hrášek, což je školka, kde právě se dá i pro děti vlastně od 2,5 roku umístit děti, což je jako by super a už právě plánuji, jakým způsobem to potom budeme zakomponovat. Takže máme jakoby firemní školku, což taky úplně není standard, si myslím, na všech jako vysokých školách, takže tak. Je to skvělý nástroj, tady ty péče o děti. Mám dceru doktorantku, která má teď druhé dítě roční, tak taky využívá. Děkuju za tu odpověď. Ještě dám prostor pro poslední dotaz, který má paní senátorka Šípová. To není zase dotaz, spíš jenom taková připomínka, že bych chtěla zdůraznit, že my velice potřebujeme mluvit o integraci nebo respektive zapojení rodičů zpět do pracovního procesu. A to je jenom z toho důvodu, že k nám měli bychom vlastně do 1. srpna roku 2022 implementovat work-life balance směrnici. A upřímně musím říct, že jsem v tomto ohledu dost jako zklamaná, protože nevím úplně přesně, jak se toto jako bude teďka dít. Jediný dík patří teda tomu, že Olga Richterová dokázala prosadit prodloužení rodičů otcovské dovolené, což je jeden z bodů, ale je tam právě přesně bod, který se týká také toho, že má dojít k tomu prosazení možnosti, aby si rodiče nebo i pečující osoby s dětmi do 8 a nebo zaměstnance s dětmi do 8 let požadovali flexibilní rozvržení pracovní doby a mohli případně práci dělat na dálku. To jsou požadavky této směrnice. A mě upřímně vlastně musím říct, že nevím, jestli to teda do toho 1.8.2022 stihneme. Mám obavu, že ne. To je jenom taková připomínka k tomu, že je opravdu velmi důležité o těch rodičovských potřebách mluvit. Tak. Já k tomu jenom dodám, já jsem členka Rady vlády pro rovnost žen a mužů a my vlastně rok a půl bombardujeme Ministerstvo práce a sociálních věcí, aby nám sdělilo, v jaké to je fázi a zároveň, aby vlastně jsme měli možnost připomínkovat způsob implementace a bohužel je to dosti neúspěšné a teď na poslední radě vlády bylo sděleno, že vlastně ty že bude navržen nějaký zjednodušený nebo takové to nutné zlo, jak bych to tak nazvala, a protože jinak by se to nestihlo do toho právě do konce července, takže jsem zvědavá, jak vlastně nový pan ministr, jak se tak rýsuje, že by to měl být, jak se toho chopí a ujme, protože jinak hrozí České republice velké pokuty. Vím, že jsem zmiňovala, že je to poslední dotaz, ale ještě se hlásí Zuzka Freitas, kde předpokládám, že bude mít možná otázku od Olgy, tak ještě prosím paní Freitas, aby vznesla dotaz.
Já nemám dotaz, já mám také doplnění. Já jsem jenom chtěla potvrdit, že vlastně tady toto téma implementace evropských směrnic, ať už to bylo work-life balance, tak ještě je tam jedna právě podobné oblasti, tak jsme, tak Olga opakovaně urgovala přes výbor pro sociální politiku ve sněmovně a dokonce tam několikrát kvůli tomu byli zástupci Ministerstva práce a sociálních věcí a bohužel za celou tu dobu, trvalo to asi 2 roky, se nepodařilo dosáhnout nějakého posunu v té věci. Takže skutečně to nebylo tak, že oni by tom nevěděli, že by na to nebyli upozorňováni, ale že byla snaha to nějak podpořit a bohužel se to teda nestalo. Tak to jenom jsem chtěla doplnit, pardon. Děkuju. Děkuju paní Kolínská. Došla bych k poslední prezentaci, kterou má Jana Leitnerová, která se vztahuje k lidem nad 50 let věku a zároveň lidem, kteří jsou dlouhodobě na úřadu práce. Jana Leitnerová je v tuto chvíli radní pro sociální a bytovou, a teď bych to řekla správně, pro sociální a rodinnou politiku na Jihočeském kraji, Jihomoravském kraji. A tímto jí předávám slovo. Dobrý den, já vás všichni zdravím. Doufám, že se slyšíme. Slyšíme. Super. Já jsem strašně moc ráda, že tady můžu dneska být. Děkuju za to pozvání. Vlastně teď, když jsem poslouchala moje předřečnice, tak to tak hezky do sebe všechno zapadá. A já teda ještě drobnou osobní poznámku, že já jsem přesně teď ten případ, kdy kombinuju rodičovství a práci, protože od srpna jsem radní ve funkci s novorozencem a mám téměř 4měsíční dceru, která teď naštěstí spinká, tak nám do toho nebude hulákat, ale jinak je to jako téma, které se mě velmi intenzivně dotýká a jsem strašně ráda, že paní Kolínská a děkuju za to dělají opravdu hodně tady v téhleté oblasti. A já si zapnu teď tu svoji prezentaci a jenom mi řekněte, že ji vidíte. Ano, vidíme. Skvělé. Tady na obrázku fotka muže ve středním věku. Někdo by o něm třeba mohl říct, že je nezaměstnatelný. Může to být člověk, který je například po výkonu trestu, nebo člověk, který dlouhou dobu nemohl sehnat práci, je dlouho zaevidovaný na úřadu práce. A já si ale myslím, že když se mluví o tom, že je někdo nezaměstnatelný, tak že to je prostě jenom nálepka, která ani není vlastně vůbec pravdivá. Dost často se o lidech, kteří jsou dlouhodobě na úřadu práce, mluví, že si za to můžou sami, že prostě ten, kdo dneska chce pracovat, tak si prostě práci najde. Je to taková zkratka, je to takový, řekla bych, alibismus pro mnoho lidí. Často se jedná třeba o lidi s nižším vzděláním nebo nižší kvalifikací, kteří mají nějaké návazné problémy, ať už se to týká například nějakých psychických problémů a všichni víme, jak stigmatizované ještě pořád jsou duševní poruchy nebo vůbec psychické problémy v české společnosti. Někdy se i stává, že jsou lidé postižení exekucí a ve chvíli, kdy jste postižení exekucí a vyděláváte velká část platu a děláte, co děláte, stejně jde na žehlení tady těch různých dluhů a exekucí, o kterých mimo jiné teda tady paní senátorka Adéla Šípová by mohla povídat. A teď vidím i velkou příležitost v tom milostivém létě, které teď probíhá a pevně doufám, že bude pokračovat nějaké milostivé jaro. Protože pro mnoho lidí, kteří jsou dlouhodobě na úřadu práce a oni ví, že pro ně je daleko jednodušší a je to ta šedá zóna pracovat na černo a brát někde peníze na ruku, aby vůbec přežili, aby byli schopni nějakým způsobem fungovat. A ten trh práce a systém, který je teď nastavený, jim v podstatě znemožňuje se začlenit a pracovat na nějaký zkrácený úvazek nebo sdílený úvazek. Přitom tihleti lidé ve chvíli, kdy jim tu příležitost dáte, tak zkrácený úvazek a můžou jít pracovat na nějaké ty nižší pozice, dělat pomocné práce. Pro ně vůbec možnost, že si vydělávají a mají nějakou motivaci, když se s nimi pracuje, samozřejmě i nejenom ten člověk, který je zaměstnává, ale musí nabít nějaká návaznost, ať už s úřadem práce, sociálními pracovníky a podobně.
je u nich daleko vyšší možnost, že se rekvalifikují. Není pro ně takový problém za tou prací se třeba i někam přestěhovat, zejména pokud nemají například nějaké rodinné vazby v místě, kde žijí. No a potom jsou to ti lidé 55+. Mluví se tady, konečně teda se začíná v České republice mluvit o takzvané sandwichové generaci. Zase opět, týká se to převážně žen v českém prostředí. Jsou to lidé, kteří pečují ještě pořád o své děti, nějakým způsobem jim třeba i pomáhají finančně a zároveň jsou to lidé, kteří se starají o svoje rodiče. Můžou být už v důchodu, mají nějaké zdravotní problémy. Jak už jsem říkala, jsou to převážně ženy. Ta tíže péče, která je v České republice, tak prostě spadá ve většině případů na ženy. Tihleti lidé můžou, nebo ženy převážně, můžou mít nějaký zdravotní problém a můžou mít nižší sebevědomí právě proto, že péče v České republice se pořád vnímá jako něco samozřejmého, nevnímá se to jako práce, ale my, kdo pečujeme, víme, že je to v podstatě pracovní pozice 24/7, že když se něco stane v rámci rodiny, vy o někoho pečujete, tak ve většině případů to upřednostníte před vším ostatním. Je tady i limituje nemožnost pracovat na plný úvazek. Také by převážně uvítali nějaký úvazek zkrácený nebo minimálně flexibilní pracovní dobu. Často se stává, že ženy tady v tomto věku jezdí například brzy ráno nebo v noci uklízet někam. Právě proto, aby přes den mohly pomáhat té rodině o někoho pečovat a potom dělají tyhle ty méně kvalifikované práce. A přitom tady víte, že pokud máte nějakou pozici, u které víte, že nebude dlouho trvat a respektive nebude mít dlouholeté trvání, protože je spousta pozic, které víme, že postupem času i díky nějakému rozvíjení průmyslu, robotizace a podobně, tak za čas nebudou potřebovat. A tito lidé, když víte, že mají 5, 6, 8 let do důchodu, a než budou mít nárok na ten starobní důchod, do předčasného důchodu jít nechtějí, protože tam samozřejmě jsou potom nějaké limity a máte tam daleko nižší finanční ohodnocení, tak oni prostě ví, že jim zbývá určitý čas, než budou moct do toho starobního důchodu jít a můžou jít na tyhle ty pozice. Zároveň, jak už jsem zmiňovala, oni často využívají i ty večerní nebo noční směny. A tam zase víme, že pokud jsou to například ti rodiče s těmi malými dětmi, tak ti naopak večer a v noci potřebují být doma s těmi dětmi, zejména pokud jsou samoživitelé. Takže i tohle je velká příležitost, jakým způsobem se vlastně dají využít v rámci toho trhu práce. A já tady mám ještě zmíněné krátce lidi po výkonu trestu, protože to je vlastně téma, který se mě osobně dotýká, ale ne, že bych já byla po výkonu trestu, ale dostala jsem se k případu, kdy člověk vlastně nemůže pracovat v sociálních službách právě proto, že v minulosti udělal chybu. Je tam trestně právní rovina, neplatil alimenty, protože byl závislý a on se vlastně dostal až do situace, kdy ačkoliv je velmi schopný, velmi empatický, tak nemůže pracovat v rámci sociálních služeb. A je to téma, které vlastně já jakožto radní pro sociální věci nějakým způsobem se také snažím řešit, ačkoliv to byl jiný kraj, a hledat způsob, jak lidi, kteří opravdu mohli udělat jenom nějakou chybu v minulosti, snaží se ji napravit a ten systém, tak jak je nastavený, teď jim nedovolí tu nápravu. My tady žijeme ve společnosti, kdy se na lidi po výkonu trestu často díváme skrze prsty, snažíme se je potrestat, ale oni vlastně už tím, že byli ve vězení, byli potrestáni, ten trest nějakým způsobem absolvovali a ten návrat do té společnosti jim neulehčuje ani ten systém, ani my jako společnost. Přitom tito lidé zase lojalita vůči pravidelné mzdě a často jsou to lidé kvalifikovaní na nějaké vyšší pozice. To, co tady samozřejmě víme a víte to i vy, že tady chybí nějaká
nějaká častější komunikace s úřady, návazná sociální práce. Lidé, kteří jsou tady z těchto mnou jmenovaných skupin, ale jsou to vlastně lidé z jakékoliv cílové skupiny, kterých se to sociální podnikání dotýká, tak je potřeba, aby tady spolupracovali úřady, aby tady spolupracovali sociální pracovníci a samotné ty organizace. Já v podstatě, když jsem nastoupila do funkce tady na kraji, tak těch témat, které se dají řešit v rámci kraje, v rámci té samosprávy tady, je několik. A jak mi to postupem času začalo zapadat do sebe, tak vznikla myšlenka, aby kraj si vytvořil vlastní koncepci sociálního podnikání. A to s důrazem na propojení na probační a mediační službu, která právě řeší část těch lidí, kteří vychází z vězení, na sociální služby či sociálně aktivizační služby a skupiny. A tady ta spolupráce, a já v tomhle tom vidím velkou roli státu, potažmo tedy nás jako krajské samosprávy. My bychom měli být těmi, kdo ten trh práce, který je teď v podstatě nastavený tak, že tyhle ty cílové skupiny nemají šanci se tam jen tak uplatnit. Pokud my ten trh práce pomůžeme nastavit jinak, tak z nezaměstnatelných se najednou stanou úplně lehce zaměstnatelní a můžou si tu práci dále udržet. Proč vlastně je to i ten krok, proč tuhletu koncepci chceme, tak je to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy my pomůžeme lidem se začlenit zpátky do společnosti, oni budou chodit do práce, budou vydělávat, stanou se méně závislí na systému, tak nám to sníží ten tlak na ten další návazné sociální služby. Je tady pan Dvořáček, doufám, že nespletu jméno, z Celzusu, kde já jsem se byla nedávno podívat, když jste otevírali tu novou budovu, a mně se vlastně hrozně líbí, že tam nějakým způsobem vy tomu člověku pomůžete se dostat zpátky a tím pádem už nebude vaším klientem. V tomhle tom vidím velkou výzvu pro sociální služby nebo obecně sociální sektor v České republice. My potřebujeme daleko více zapracovat na prevenci, potřebujeme, aby lidé, kteří se dostanou a stanou se klienty těch sociálních služeb, abychom jim pomohli zpět do té společnosti, aby oni už nebyli klienty sociálních služeb. Je to benefit nejenom pro kraj, pro sociální podniky, ale hlavně pro stát, protože ta pomoc pro jednoho člověka je celkově pomoc pro systém. Když se vrátím k lidem ve výkonu trestu, a já nerozumím tomu, proč už dávno tady není možnost daleko větší domácího vězení, kdy ti lidé zůstávají v té společnosti, můžou chodit do práce, jsou vlastně omezeni na svobodě pouze po tu dobu mimo práci. A když si vezmete, kolik stojí den člověka ve vězení, kolik to stojí ten státní systém, kolik vůbec stojí soudní věci, soudní řízení. A já jako nerada tu sociální oblast snižuji pouze na peníze, ale je to jeden z těch hlavních argumentů, když se bavíme o tom, jak rozvíjet dál sociální služby, tak se všichni ptají, no ale kolik to bude stát. A pokud už tedy tady máme řešení, které nás budou stát méně, ať už jsou to prostě terénní služby versus pobytová zařízení, ať už je to podpora sociálních podniků, které nám vlastně pomohou ty lidi dostat z toho, z té úplné závislosti na systému a třeba i na dávkách, tak tohle je za mě věc, kterou my jako politici prostě musíme podporovat. Takže já jsem ráda, že vůbec tady vzniká nějaká potřeba, aby ten zákon sociálního podnikání a integrace těch lidí byl. A to je za mě asi teď takhle všechno. A určitě budu ráda, když se nějak rozjede tahleta diskuze tomu tématu, co by vůbec kraj v tomhle mohl udělat. Pro mě je to totiž příležitost, jak mimo jiné teda navázat třeba i další kontakty, kdo byste měli zájem se na té koncepci sociálního podnikání nějakým způsobem podílet. A teď vidím, že mi tady zčervenala Wi-Fi, doufám, že jste mě slyšeli. Kdyby ne, tak ráda zopakuju. A to je tedy za mě teď vše a těším se na nějaké dotazy a podnětnou diskuzi. Děkuju.
Děkuju, slyšeli jsme všechno. Slyšeli jsme všechno, což je fajn. Já to shrnu ve třech bodech. Mám v poznámkách nutnost flexibilních forem práce pro ty cílové skupiny, které jste jmenovala, návaznost na sociální služby a že vlastně avizujete to, že váš, minimálně váš kraj má zájem podnikat v rámci sociálního podnikání. Vlastně, že to podnikání, které by mohla realizovat samospráva, tak by bylo vlastně vítaný. Vzhledem k tomu, kolik se hlásí lidi do diskuze, tak já nebudu dál zdržovat a začnu od Pepy Novotního, který se hlásil podle mě jako první. Dobrý den, Josef Novotný, jsem tady za Kolibříky. Já bych měl dotaz, nebo spíš to možná uvedu. My jsme 8 let na trhu zaměstnávali nebo zaměstnáváme vlastně všechny cílové skupiny, které se tady dneska probírají. A hlavně v těch počátcích jsme vnímali, že je potřeba hodně dobře jako provázat to sociální podnikání právě s tím vnějším prostředím, jednak s organizacemi, s neziskovkami, které v tom umí chodit a umí nám poradit. A v jednom takovém konkrétním případě jsme si prostě nevěděli rady, a to byl případ, kdy jsme zaměstnali paní, která byla v cílové skupině 55+, ze sociálně velmi slabých poměrů, a ta paní se v průběhu toho našeho zaměstnání dostala vlivem nějaké exekuce, která proběhla v podstatě na ulici. A ještě jako s tím ani nepřišla, my jsme to zjistili, nebo kolegové, až tím, že prostě tam začala být špatná hygiena a ta paní prostě s brekem přiznala, že vlastně nemá kde být. A my jsme začali zjišťovat, jakým způsobem teda efektivně jako pomoct. A kontaktovali jsme magistrát, snažili jsme se sehnat nějaké sociální bydlení. A bylo to strašně těžké. A my jsme opravdu potom museli přistoupit k tomu, že jsme prostě vzali peníze, dali jsme to nějaké ubytovně jako kauci a ta paní dál pracovala a bydlela na ubytovně a dál se snažila nějaké bydlení si sehnat. Takže tohle prostě za mě je strašně důležité, vědět, kam se jako obrátit. A už to tady padlo několikrát, to provázání lidí sociálně slabých na to dostupné bydlení nebo chráněné bydlení je hrozně důležité. Ten člověk nemůže chodit do práce, pokud prostě nemá kde složit hlavu. Takže sem směřuje ten dotaz, jak postupovat v takovémhle případě, jestli Jihomoravský kraj, po případě magistrát města Brna, má nějaké řešení tady pro tuhletu situaci. Děkuju. Mm-hmm. Tak co se týče magistrátu města Brna, za ně úplně mluvit nemůžu. Nicméně, co se týče kraje, tak my vlastně jako kraj nejsme vlastníkem ani provozovatelem žádného vyloženě jakoby nájemního bydlení. My ani v uvozovkách jako nemůžeme. Můžeme, ale všichni se mě ptají, proč bychom to dělali. Nicméně teď o co se snažíme, a já jsem strašně ráda, že vlastně ta myšlenka je jakoby skrze i kolegy z koalice, že to není jakoby jenom moje záležitost, tak je dostupné bydlení právě pro lidi v tíživé situaci, ať už jsou to seniori, což má návaznost právě na ty pobytové služby a tady se pořád mluví o tom, jak chybí lůžka v pobytových zařízeních pro seniory, tak vůbec není, nám prostě chybí malometrážní byty, dostupné bydlení, bezbariérový bydlení a návazná prostě terénní péče. A kde teda mimochodem já nevím, je právě... tak musím to tady dodělat. A pardon, tam někdo. Tak ona šla k tobě, ne? Ty jsi tam nebyl, nebo já nevím. Poprosíme si, Zuzka Kolaříková si může vypnout mikrofon. Jo, děkuju. Dobrý. Tak v podstatě tyhle ty byty zvláštního určení, na který nějakým způsobem ty obce reagují a chtějí si stavět, oni o tom mluví jako domovy s pečovatelskou službou, nicméně jsou to prostě byty zvláštního určení, který se staví bezbariérový, malometrážní, je tam regulovaný nájemný, tak aby lidé v nějaké tíživé situaci tam mohli mít právě kde složit hlavu. A pro mě je hodně důležitý, když se s těma samosprávama bavíme, že oni jsou si vědomi toho, že je spousta lidí, kteří si nemůžou dovolit, ať už z jakýchkoliv důvodů, a teď jsou to teda převážně ty rostoucí ceny energie, být třeba sami ve velkém domě. A já si myslím, že tady teď ta možnost nějakého dostupného bydlení typicky je prostě leží na bedrech těch obcí. To, že nemáme zákon, pořádný zákon o sociálním nebo dostupném bydlení, je velká chyba. A já fakt budu doufat, že se to za nějakých
pár let změní, že to půjde ruku v ruce s novelizací zákona o sociálních službách a že teda bude ten zákon o sociálním podnikání a všechno to tak do sebe zapadne. Protože to, co vy říkáte, je přesně ten velký problém, že dost často, jako, co tady teď dělat. To znamená první věc, obrátit se vůbec na poskytovatele nějakého sociálního bydlení, ať už jsou to prostě azylový domy, ubytovny, ale to není dobrý řešení, protože všichni víme, jak to často na těch ubytovnách vypadá, v těch azylových domech to taky není úplně nejjednodušší. Takže tohoto je jakoby velká výzva pro nás, abychom šli tou cestou co nejrychleji výstavby těch bytů zvláštního určení, čím se uleví tomu sociálnímu systému, ale zároveň my těm lidem reálně pomůžeme bydlet. A všichni víme, že prostě housing first myšlenka je prostě dát ten byt komukoliv z ulice. A to je ten odrazovej můstek a to je jakoby něco, na čem my musíme společně spolupracovat. A já budu hrozně ráda, když se jakoby zvedne vůbec i mediálně to téma toho té nedostupnosti toho bydlení nejenom pro člověka, který jako vydělává, ale hlavně pro ty lidi, kteří jsou třeba nějakým způsobem znevýhodnění na tom trhu práce, protože ve chvíli, kdy jim dáte bydlení, tak jak říkáte, jo, návaznost na to, on začne pracovat a vytáhne se do té společnosti nahoru. Ale zároveň tohle to bývá často a já to strašně nerada poslouchám ty nálepky jak, jako levicové řešení a podobně. Tady prostě, když dáte člověku pomocnou ruku a vytáhnete ho zpátky, on se o sebe začne sám starat, byť jako co víc je pravicovýho než to, že ten člověk není závislý na systému. Ale tohle to je ten první krok, ať už je to ta prevence kriminality, která začíná už u těch mladých lidí. A jo, takže tady vlastně se pořád motáme v nějakých nálepkách, je to moc levicový, je to málo pravicový. Tady prostě ten první krok musí být, dáme lidem bydlet, dáme lidem možnost pracovat a být na sobě jako míň závislý na systému a být... Jano, já vám do toho musím vstoupit, protože jsou asi 4 nebo 5 dalších lidí, kteří mají další otázky, tak aby jsme se k ním dostali. Já doufám, že Pepa odpověď dostal. Poprosím pana Gudharda z Agapa, aby se zeptal. Já nemám úplně ani tak zase otázku, spíš nějakou reakci na pana Novotného. Protože za sebe v tomhle tom vidím nějaký prostor na propojení případných sociálních podniků a sociálních služeb. My máme za sebou nějakou spolupráci s firmama, kam právě jako docházíme, řešíme nějaké sociální témata se zaměstnanci. Vidím jako docela dobrou myšlenku v tom, že zaměstnanec má možnost přímo na pracovišti vlastně oslovit nějakého sociálního pracovníka, který asi není přímo z té firmy, protože je to něco jiného. Já se svým problémem nepůjdu za zaměstnavatelem, protože přece není úplně jeho práce, aby to řešil, ale když tam jako dochází někdo a je ten prostor, takže to může hrát roli ještě v té prevenci. Ještě než se to vůbec stane. Jo, super. Myslím, že zaznívá vlastně jako průřezem všema těma prezentacema, které jsme vyslechli, že vlastně ta návaznost těch sociálních služeb a sociálního podnikání je jako nutností pro to, aby to fungovalo dobře. Zdeněk Kosour měl otázku nebo se hlásil, to jsem zachytila předtím. Ano, já jsem jenom chtěl poděkovat za ten vstup a chtěl jsem se zeptat tady tu koncepci toho propojení vašich organizací a sociálních podniků. Jste první z krajů, kdo to takhle nějakým způsobem jakoby chce vykopnout, nebo je tam inspirace někde jinde? No, já si myslím, že budeme první, možná. Nebo takhle, ono totiž, tam to má jakoby návaznost, že my se snažíme spolupracovat, ty témata mají dost často průřez jakoby v jiných odborech. A my teďka od nového roku jako odbor sociálních věcí budeme mít v podstatě člověka, který bude řešit právě tyhle ty meziodborové věci, ať už se to týká zdravotnictví, což je třeba zdravotně sociální služby a týká se to lidí s nějakým zdravotním znevýhodněním. Zároveň v podstatě s oborem školství, který u nás má na starosti ty preventivní služby, takže ono se to tak, jako musí se to vlastně propojit a já tady vidím i velký problém v tom, že a teď jako nechci mířit
kritiku do minulých vedení, ale já jsem si nějak jako nevšimla, že by MPSV s ministerstvem spravedlnosti třeba řešilo věci typu zaměstnávání lidí ve výkonu trestu nebo po výkonu trestu, jak kdyby tady bylo nějaké vákuum, každý si řešil to svoje téma. A já bych byla hrozně ráda, abychom jakoby na kraji to vykopli, ale pokud, a zatím jsem to s kolegy na asociaci krajů neřešila, protože teď i kvůli té situaci se neuvidíme osobně, nevím, kdy se potkáme aspoň online. Nicméně tím, že je to teprve v plenkách a vlastně tenhle ten kulatý stůl přišel právě vhod, tak já doufám, že se mi třeba i na to konto někdo ozve, hele, my už o tom uvažujeme taky a že bychom spolupracovali prostě obce, kraje a potažmo i ten stát. Teď na to si myslím bude vhodná příležitost, když dochází k té výměně vedení a vůbec se nakontaktovat a pomoc v tom nějak koncepčně, protože ta pomoc přichází, nebo respektive tahle ta aktivita přichází od spodu. Mě o tom říkali právě lidé ze sociálních podniků, že jim něco takového chybí, že ten kraj by v tomhle to mohl dělat víc. A já v tom vidím velkou příležitost pro celý ten sektor sociální, ale právě i služeb prevence a v podstatě ten celý systém. Super, děkuju. Díky. Já ještě vám do toho skočím. Minimálně Středočeský kraj vím, že jakoby podobnou aktivitu vyvíjí, takže určitě je kde se spojit. Klára Hegerová ještě měla otázku a tím bych to se snažila už asi uzavírat v tuhle chvíli, abychom se dostali k nějakému obecnímu shrnutí vlastně průřezem za celý to dopoledne, který jsme tady společně strávili. Ještě Jana Logrová tam byla potom dvakrát. Se nám hlasila. Pardon. A Martina Zikmundová ještě teď v rychlosti, tak tři dámy. Pardon, to byl omyl. Tak jo, tak Kláro, můžete. Jo, a Jana Logrová se taky hlásila, protože já teda už se spolupracuju právě s Janou, tak jestli Jana se hlásila, teď nevím, teda. Jo, ale omylem. Omylem, jo. Já paní Leitnerová chci moc poděkovat, nebudu už taky dlouhá, protože vlastně jsem chtěla taky reagovat jako Pepa nebo i kolega z Agapa právě na to propojení sociální služby, sociální podniky, ta návaznost. Ale vy jste řekla totiž hrozně hezkou myšlenku, co se týká toho, kdy už člověk přestane být vlastně klientem. A to je kolikrát vlastně ta naše zkušenost v sociálních podnicích, kdy my většinou k nám, nebo většinou, může k nám nastoupit člověk, který je ještě klientem v průběhu vlastně toho zaučení, adaptace, onboardingu, přestane být klientem, protože opravdu už se jak ustálí v tom pracovním životě, tak i v tom soukromém. Ale musím říct, že naši zaměstnanci, protože to je průřez opravdu, jak říká Pepa Novotný, handicapy, tak nemůžu říct, že jsou už jakoby potřebují vždy čas od času, prostě typicky třeba duševní handicapy, potřebují znovu jakoby v uvozovkách být na chvilinku tím klientem. A tady se mě osvědčilo vlastně, že my jako v rámci sociální, to je ta integrace, to jsou ty integrační sociální podniky, kteří vlastně jdou dál, my už to tak jako děláme, kdy vlastně uplatňujeme ty principy sociální práce i v klasické práci s našimi zaměstnanci a jsme tady vždycky k dispozici a pokud na to už pak nestačíme, tak kontaktujeme přesně jakoby další návazné služby, zase sociální. Ale chci tím říct, že je to opravdu ta neustálá spolupráce a ty sociální podniky jsou vlastně realizátory sociální práce, i když to tak třeba není legislativně, tak stojím si za tím, že mnoho sociálních integračních, nebo vlastně všechny integrační sociální podniky jsou realizátory sociální práce, ale neříkám sociálních služeb, protože to je taky jakoby, jako rozdíl, vlastně, když dejme tomu sociální práce. Tak to jenom takový, jakoby, ať už nezdržuju, ale je to tak, že nejsou to vlastně, člověk přestane být klientem sociální služby, ale pořád se mu věnujeme v rámci sociální práce v tom sociálním podniku. Mm-hmm. Jo, moc děkuju za tuhletu poznámku. Určitě máte pravdu a vlastně si myslím, že to jakoby gro toho, proč jsem strašně ráda, že jsem tady, protože já tak jako taková nabídka, že kdo byste se chtěli na té koncepci nějakým způsobem podílet a je to jako ryze věc dobrovolná a tolik času, kolik budete mít jenom třeba přečtení nějaký části té koncepce, tak budu moc ráda, jak tomu budu chtít určitě dělat i nějaký další tady krajský kulatý stůl.
a nebo respektive aspoň se potkávat v rámci pracovní skupiny, protože je to pro mě dost důležitý téma na ten rok 22 a dost to souvisí i s rozvojem té sítě a vůbec, jak všichni víme, jak teď vypadá státní rozpočet a jak asi celkově těch financí bude míň a my se na to musíme opravdu podívat nějak koncepčněji na všechnu tu problematiku, tak nabídka za mě je, můj mail je normálně běžně k dohledání a když tak já ho možná i hodím tady do chatu, ať víte, kam psát. Díkuju. Prima. Jestli nejsou další dotazy paní na paní Zikmundová. Pardon? Ještě tam byla paní Zikmundová, jestli se nepletu. Děkuju. A já nevím, jestli neříkala, že to byl omyl. Ne, neříkala jsem, že to byl omyl. Dobrý den. Já jsem spolkou České asociace Streetwork, což je střešní organizace nízkoprahových sociálních služeb, že jo, preventivních. A zároveň vlastně zřizujeme sociální podnik, nebo tedy dva obchody s darovaným zbožím, kde nabízíme 5 tréninkových pracovních míst. Já mám strašně moc poznámek, co bych chtěla říct, ale zároveň vím, že se to chýlí ke konci, to setkání. Tak asi je omezím jenom na nějaký úplně nejdůležitější. Chtěla jsem říct, že vlastně náš podnik se soustředí primárně na ten trénink. To znamená, naším cílem je posunout naše tréninkové zaměstnance v tom půl roce, respektive roce na volný trh práce. A tréninkovými zaměstnanci u nás jsou právě velmi často klienti nějakých sociálních služeb. Ať už jsou to domy na půl cesty, to znamená absolventi, tedy v uvozovkách dětských domovů nebo ústavní výchovy. Jsou to ale velmi často i lidé, propuštění z výkonu trestu, máme klienty z Rubikonu, máme klienty závislé nebo ex-závislé, tedy léčící se ze závislosti, máme mladé dospělé s nějakou nízkou kvalifikací, případně i cizince s jazykovou bariérou a máme také maminky na mateřské nebo i tatínky vlastně. Co teda spojuje ty naše klienty, to je právě situace jednak bezdomová, protože bydlí buď tedy v sociální službě nebo na ubytovně. Zkoušeli jsme zaměstnávat i člověk nebo lidi úplně bezdomová, teda bez přístřeší a ověřili jsme si, že to zkrátka není možné, aby lidé, kteří nemají nějaké zázemí, byť teda nějaké dočasné, prostě pravidelně chodili do zaměstnání. A druhá věc, která spojuje ty naše klienty, jsou dluhy a exekuce. To už tady zaznělo jako velká zátěž. My se snažíme pracovat tedy jednak na tom tréninku těch kompetencí pracovních, ale důležitou součástí, a to jsem právě chtěla říct, je ta sociální práce nebo mentoring, nebo vlastně ta práce na podpoře stabilizace, ať už v oblasti psychické, sociální, kam patří právě ty vztahy, nebo v oblasti bydlení a finanční. Takže bych ráda zdůraznila to, že vidíme, že vlastně naši tréninkoví zaměstnanci, zejména v těch prvních třech měsících, ale někomu to trvá i déle, vlastně nejsou příliš produktivní. A na to, abychom mohli vlastně udržet ten náš podnik v chodu, potřebujeme takové ty stabilní kmenové zaměstnance, kteří opravdu jako ten provoz vlastně táhnou, což jsou v našem případě tedy dva mentoři. Zároveň teda jsou multifunkční a jeden z nich je i sociální pracovník a dělá tu právě tu podporu. Chtěla jsem říct, že vlastně není naším cílem a z našeho pohledu není ani možné, abychom tenhle ten podnik využívali jako nějaký finanční zdroj pro naši organizaci. A naopak vlastně ho pořád dofinancováváme. Právě díky tomu, že ti naši tréninkoví zaměstnanci ve chvíli, kdyby tu produktivitu práce měli větší a už bychom je opravdu mohli vlastně brát jako plnohodnotné zaměstnance, tak je právě posouváme na ten volný trh práce a nenecháváme si je. Takže my fungujeme jako opravdu takový trénink pro lidi. Musím říct, že to je velmi úspěšný projekt, velmi úspěšný trénink a chtěla jsem jenom podotknout, že bych nevázala ty pozice tréninkových nebo těch podporovaných míst příliš na úřad práce, protože mnoho těch našich zaměstnanců vůbec na úřadu práce vlastně nechtělo být nebo bylo neúspěšně nebo bylo velmi krátkou dobu.
To znamená, nepobývali tam třeba 12 nebo více měsíců, ale jsou třeba právě ty jejich handicapy spojeny s nějakým traumatem, které musí léčit, například ať už ve zdravotních nebo v sociálních službách. Mluvím o traumatech třeba násilí nebo spojených se závislostí nebo nějakou deprivací v případě těch mladých lidí. No a chtěla jsem určitě říct paní Leitnerové, že máme v Jihomoravském kraji regionální koordinátorku Terezu Kašovou a že určitě nabízím vlastně tu spolupráci jednak s námi nebo přes Terezu v téhleté oblasti, protože vidíme jako velký potenciál ve spolupráci se samosprávou na té lokální úrovni. A ještě poslední věc, kterou jsem chtěla říct, že vidím, jak důležitý je v řešení těch jednotlivých případů case management. Že často se nám stává, že mnoho těch tréninkových zaměstnanců vlastně je takzvaně opečováváno v nějaké sociální službě, v jiné sociální službě, v poradně, u nás a že vlastně pro tu efektivitu té práce je strašně důležité, aby byl jeden case manager, který řídí vlastně celý ten proces a zefektivňuje ho tak, aby pro toho tréninkového zaměstnance, no pro toho klienta vlastně byl ten efekt největší. Tak, to je všechno, co jsem chtěla říct. Jenom krátce zareaguju. Děkuju, s Terezou Kašovou jsme velmi intenzivně ve spojení, zrovna mi píše ohledně něčeho jiného, takže to funguje, takže určitě super. A paní Cíklerová, děkuju, ano, příkladem dobré praxe to vždycky určitě nazvat nešlo a moc ráda se ozvu. Díky. Prima. Já děkuju všem třem prezentujícím, že se na nás udělali čas a společně tady s náma strávili to dopoledne a poprosím Zdeňka vlastně o shrnutí, abyste věděli, jaký bude vlastně další postup i s tím, co jsme si tady dneska říkali a co tady zaznělo. Já také děkuju všem, kteří se toho dneska účastnili. A to, co jsme vlastně dneska chtěli, tak bylo umožnit vlastně sociálním podnikům trošku nahlédnout do toho, jak vypadá práce s těmi novými sociálně znevýhodněnými skupinami, které na ně můžou čekat právě v tom novém zákoně. Ty skupiny nejsou jenom ty, o kterých jsme se dneska bavili. Ono jich je a může jich být i trošku víc. Nicméně my jsme chtěli trošku tady tu debatu otevřít a podívat se na ty možná nejpočetnější, které by v tom vlastně byly. Já děkuji všem prezentujícím, kteří dneska věnovali čas tomu, aby nám ukázali, nakolik svoje postřehy s tím, nakolik je třeba těžké, jaké tam jsou výzvy a jaké jsou příležitosti zase na druhou stranu v zaměstnávání právě různě sociálně znevýhodněných skupin. Jaký je další postup? Tak je takový, že já jsem teďka dal do chatu telefon na mě, jak jsem zmiňoval v té své první vlastně prezentaci, tak vy máte možnost teď v téhleté fázi se eventuálně zapojit anebo získat informace pomocí WhatsAppové skupiny, kde opravdu všechny nějakým způsobem nebo informujeme o tom dění, v jaké je to teďka fázi, to schvalování zákona, respektive práce na tom návrhu a podobně. Čili ta WhatsAppová skupina, to je taky první krok. Já bych se určitě potom dnešku, rád se to proběru s Kateřinou, i vrátil k těm sociálním, nebo k skupinám sociálně znevýhodněných ještě jednou v nějakém vlastně formátu, abychom mohli nějakým způsobem připravit i třeba nějaký víc podkladů pro sociální podniky, pro které to bude novum. Že jo? Ono je sice fajn, že třeba teďka nově by mohli podle zákona se zaměřovat sociálně nebo zvětšit ten svůj půl zaměstnanců sociální podniky i od další skupiny, ale samozřejmě v tenhle ten moment nevíme, jak se s nima úplně pracuje, nebo aspoň ne třeba velkým měřítku a podobně. Takže určitě vidím prostor sdílet tady ty informace. Takže určitě se k tomuhle budeme chtít ještě vrátit. Jak tady vidím, zrovna čtu tady do chatu, píše paní senátorka Dalšípová, že by ráda slyšela i někdy třeba příspěvek od IQ Roma Service. Přesně tam i mířím. Máme ještě vlastně nějaké další organizace, které by se rádi do toho připojily, takže si myslím, že to můžeme klidně i zopakovat na téma s jinými organizacemi. A o tomhle bychom vás s Kateřinou informovali.
Čili pokud chcete, můžete se připojit v rámci WhatsAppové skupiny. Číslo máte teďka v chatu, nějakou dobu to ještě necháme tady běžet. A jinak všem děkujeme. Další postup je teda takový, že my z toho dneška uděláme nějaký výstup, bude z toho jednak tisková zpráva a jednak výstup těch zajímavých myšlenek, který vám vlastně pošleme. A čili pokud jste náhodou dneska ode mě nedostali ty prezentace, tak kolega psal, že mu spadly do spamu, koukněte ještě do spamu, tak určitě na mě nechte ještě tady e-mail na vás a můžeme vás do té iniciativy vlastně celé přidat. Výstup ten bude hotový, ale už vím, já jsem ještě přemýšlel jedné věci, která je důležitá. Jestliže vám to dneska náhodou vypadalo, nebo vám nějakým způsobem byste se k tomu chtěli vrátit, tak právě Štěpán, který nám tady zajišťuje ten technický servis, tak to celý připravuje na nahrávání, takže my vám pošleme i na e-mail link, kde ten dnešek vlastně dostanete nahraný v záznamu. Samozřejmě ho otitulkujeme pro neslyšící a to je asi víceméně všechno. Kontakty na nás máte, tak fajn. Takže ještě jednou díky moc, děkuju paní místopředsedkyni poslanecké sněmovny Olze Richterové, paní senátorce Adéle Šípové, všem prezentujícím hodně to byly zajímavé podněty. A hlavně vám ze sociálních podniků, potažmo z organizací, které jsou zainteresované tady v té tématice. Moc se těšíme na spolupráci. Mějte se pěkně, nashledanou. Nebo ještě Kateřinu, chcete něco říct? Hezký den. Dobře. Naschledanou. Naschledanou. Díky za organizaci a za pozvání. Naschledanou všem.